Dobrý večer, vážení diváci televize Barrando, vítejte u pravidelného čtvrtečního týdne s prezidentem, tentokrát zlán, což už bývá trochu zvyklostí. Dobrý den i vám, pane prezidente. Dobrý večer. Pane prezidente, nemohu začít jinak, než jednou z aktualit, která teď rezonovala médii České republiky, a to vaší návštěvou Číny. Podepsala se řada memorand a dokumentů. Co byste z té návštěvy vyzdvihl? Víte, základním ukazatelem úspěšnosti jakékoliv návštěvy, nebo chcete-li užitečnosti této návštěvy, je počet soukromých podnikatelů, kteří se na ní podílejí. A ty podnikatele nikdo k té návštěvě nenutí, musí zaplatit nějaký režijní poplatek. No a zájem soukromých podnikatelů, který není vynucený, je dobrým ukazatelem, že ta návštěva má smysl. Prezident hospodářské komory Vladimír Dlouhý tam říkal, že dosud nikdy nevedl tak početnou podnikatelskou delegaci. Bylo to 70 lidí, 60 z Prahy a 10 se připojovalo v Šanghaji. Musím ovšem dodat, že když jsme jeli do Ruska, tak tam těch podnikatelů bylo 120. No a co to konkrétně znamená? Ano, byly podepsány užitečné dohody, navázány užitečné kontakty. A já si myslím, že ti hysterici, kteří protestují proti obchodním vztahům, ať už s Čínou nebo Ruskem, jednají proti našemu národnímu zájmu, protože když tam nebudou jezdit naši podnikatelé, tak je logické, že tam budou jezdit jiní a ti nám ty kontakty vyžerou. Já nemůžu být podezříván z toho, že bych brojil proti vaší ekonomické diplomacii. Naopak vás v ní podporuji, i když tady musím poznamenat, že letos jste mě do Číny nepozvali ani nikoho. Tak to vám hned skočím do řeči. Ani nikoho neznáte, z našich novinářů. Neznáte pravidla hry, protože pozvánky nerozesílá prezidentská kancelář, ale hospodářská komora. A stačí zdvihnout telefon a zavolat Vladimíru Dlouhému a byl byste v Číně taky. No, tak příště to třeba tak udělám. Každopádně doprovázela vás celá řada novinářů. Naše pozvání taky nebyly a to už vaše kancelář asi dělá. Ale ten jsem si tak trochu rýpl. Pane prezidente, já to chápu. Memoranda a tak dále a návštěvy podnikatelů a slavnostní večeře. Pokud bych to měl jaksi posunout na úroveň voliče, to znamená obyčejného člověka, který se nezúčastňuje žádných delegací, myslíte si, že je reálné tam vidět nějaký přínos pro normálního člověka, aby si řekl, ano, tak toto dopadlo, to je správně v našem regionu, třeba vyroste nějaká továrna, která zaměstná i mého syna, který studuje v Praze na vysoké škole ekonomické nebo něco podobného? Ano, tak například společnost CITIC plánuje výstavbu nového moderního strojírenského závodu, abych odpověděl na vaši konkrétní otázku, takže už to nebudou jenom akvizice, ale měly by to být i stavby takzvané na zelené louce. Na to se ptám. No, oni i ty akvizice mají svůj smysl, když jimi třeba zachraňujete krachující podnik. To ano, ale akvizice, nákup stávajících podniků pro ten rozvoj ekonomiky, ano, může být významná, pokud zabrání jeho pádu nebo tak podobně, ale sami o sobě akvizice nerozvíjí ekonomiku, ale toto je významná zpráva. Pokud tedy tady bude stavěn nový strojírenský podnik, tak ano. Ono totiž, víte, pane prezidente, všemi možnými diskuzemi, které vedu z politiky, naposledy to bylo s ministryní Dostálovou v aréně Jaromíra Soukupa a celou řadu dalších politiků o cenách bydlení. Předtím v diskuzi s Josefem Středulou, šéfem Českomoravské konfederace odborových svazů. Tak všemi těmi diskuzemi probíhá to, že jsou prostě nízké platy, že problémy s hypotékami, že problémy s cenami bytů se odráží od toho, že lidé mají malou kupní sílu, že jsou prostě nízké platy. Dokonce Josef Středula to nazval nějaký Středulův koeficient, kdy prostě tlak na výši mest řeší celou řadu doprovodných problémů. Proto se na to ptám.
No tak jestliže je nedostatek pracovních sil, tak je naprosto logické a je to tak jenom dobře, že rostou mzdy, protože jinak by ti zaměstnanci těm podnikatelům utekli. Ano. A pane prezidente, a půjčí nám konečně tu pandu Číňané? Ne, a ani jsem o tom nejednal. Možná, že kdybych o tom jednal, takže bych získal nějaký vágní příslib. Ale víte, nejde jenom o pandu, ale pak tam musíte importovat strašnou spoustu bambusu, protože panda nic jiného nežere. A nezlobte se, to opravdu není úkol pro prezidenta, ale dejme tomu pro ředitele zoologické zahrady. Mám dojem, že Adriana Krnáčová o tom uvažovala. Ano, právě. Před několika lety tyhle zprávy proběhly a pak se začalo říkat, že se v zoologické zahradě v Praze začne stavět nějaký nový pavilon a tak. A pak už jsem o tom neslyšel, tak jsem se na to zeptal. Každopádně chtěl jsem uvést takové lehčí téma. Víte, že jsem nevěděl, pane prezidente, že umíte hrát na klavír? No tak vy o mě nevíte ještě strašnou spoustu věcí, pane Soukupe. Tady musím říci, že tahle vaše scénka, kdy jste zahrál na klavír a byl u toho čínský prezident, ruský premiér a celá řada dalších Číňanů, rezonovala veřejným prostorem a médií mnoha zemí a byla velmi sympatická. Já jsem velice rád. Chtěl jsem to trošku odlehčit, protože uznávám, že je pro média někdy náročné pochopit složitost obchodních jednání, jak podporu exportu, tak naopak podporu čínských investic u nás. Zatímco toto je velmi názorné a snadno pochopitelné. Bylo to velmi sympatické a samozřejmě svoje jméno i určitý výraz České republiky a přátelskost jste udělal hodně. Bylo to zajímavé a překvapivé. Pane prezidente, pojďme zpátky domů. Jiří Zimola, první místopředseda ČSSD, včera oznámil rezignaci na funkci prvního místopředsedy ČSSD a současně řekl, že zůstává řadovým členem a že z boje neutíká. No, mně to teda tak úplně nepřipadá, ale budiš. O čem to vypovídá? No, Jiří Zimola byl asi před půl rokem na vlastní žádost u mě a říkal, že uvažuje o rezignaci. Já jsem mu na to odpověděl, že z boje se neutíká. Tak co vám mám na to říci? Mně se také občas stávalo, že jsem někdy neprosadil svůj názor, ale to ještě neznamenalo, že kvůli tomu budu rezignovat. Myslím si, že když byl zvolen prvním místopředsedou, takže protože v březnu je další sjezd, měl vytrvat až do toho sjezdu. Víte, tak trochu se potvrzují naše slova nebo průběh naší debaty minule a předminule, kdy jsem říkal, no pane prezidente, mně přijde, že sociální demokraté nemají jaksi ten varovný zvoneček, že každé jejich vyjádření, každé jejich konání musí být s odpovědností vůči voličovi a musí se současně ptát, než něco udělají, co na to volič, co na to příznivci. A stále se opakuje to, že mi přijde, že stará dobrá ČSSD se o voliče zajímá půl roku před volbama a 3,5 roku se zabývá sama sebou. Tak to na mě prostě působí, protože jste optimista. Dejme tomu, že se zajímá o voliče 2 měsíce před volbami, ale budiš. Já bych na druhé straně ocenil, že třeba sociální demokracii díky tomu, že je ve vládě, se podařilo prosadit zrušení karenční doby a to je bezesporu významný úspěch. No a víte, že jsem vyzýval sociální demokracii na jejím předminulém sjezdu, aby se spojila s hnutím ANO a spolupracovala s ním. Je vidět, že to přináší nějaké plody. No a ta vnitrostranická opozice, a tím nemyslím Jiřího Zimolu, ale ty, kdo byli proti této koalici, tak ta by odsoudila sociální demokracii k naprostému zapomnění. Jak jsem kdysi citoval prvorepublikánského sociálního demokrata Rudolfa Bechyně,
suchá je skýva opozice. No to ano, ale o zapomnění nebo nezapomnění strany nerozhoduje ani pan Zimola, ani pan Hamáček, ani kterýkoliv člen vedení ČSSD. To o tom rozhodují voliči. A já se stále znova podivuji nad tím, že třeba do našich pořadů sociální demokraté chodí velmi výjimečně. Pokud tam přijdou, tak hovoří takovým tím ptidepe, že nic neřeknou. A přijde mi, že televizní prostor se 100 000 diváky je prostě dobrý příležitostí vysvětlovat voličům a příznivcům své kroky, aby tomu rozuměli a získávat jejich podporu. Dobře, proto se to stále... říkejte ne mně, já do vašeho pořadu chodím. To říkejte těm sociálním demokratům. Vy jste prezident, no ne, tak oni to pravděpodobně nechápou, víte, protože vy jste prezidentem republiky. Další volby už vás nečekají, protože podle naší ústavy po třetí být prezidentem nemůžete. A přesto každý týden vysvětlujete trpělivě a pečlivě občanům své kroky, vysvětlujete své názory, i když byste tedy nemusel, na rozdíl od sociální demokratie. V tom je totiž přesně ten rozdíl mezi vámi a sociálními demokraty. Teď se blíží troje volby, to znamená eurovolby, další rok krajské volby a nakonec parlamentní volby. A prezidenta republiky nečekají žádné volby a každý týden vysvětluje trpělivě, pečlivě své kroky a názory. Víte, no. Někdy mám pocit, že sociální demokracie, ale platí to nejenom o ní, se soustřeďuje spíše na svoji členskou základnu, což je ovšem slabých 20 000. No zatímco voličů tady máme teoreticky asi 8,5 milionu. A 20 000 voličů nikomu volby nevyhraje. Možná eurovolby, pokud tedy přijdou jenom 3% lidí nebo něco podobného, což si tedy opravdu nepřeji. No, u těch sociálních demokratů mám ještě jednu otázku. Pan Petříček je ministrem zahraničních věcí, všichni si pamatujeme ty debaty okolo pana Pocheho a tak dále. No. A pan Poche se teď stal externím poradcem pana Petříčka. Vadí vám to, pane prezidente? Ale kdybych měl rozhodovat o poradcích jednotlivých ministrů, tak to už nebudu dělat nic jiného. Víte, kolik těch poradců v jednotlivých rezortech je? Já jsem spokojen s tím, že pan Poche není ministr zahraničí. Některá jeho nedávná vystoupení, jak v kauze Maďarska, tak teď v kauze migračního kompaktu, jenom svědčí o tom, že bylo správné rozhodnutí, že se ministrem zahraničí nestal. A jestli je nebo není poradce, to už je tak nízká úroveň, že nemá cenu se o tom bavit. No samozřejmě, tak já, víte, já naznačuji a ptám se, ale nebudu se v tom jaksi šťourat, jestli tam to není nějaká kulišárna, jestli ve skutečnosti pan Boche tam nemá větší pravomoci, než by se mohlo zdát z té v oficiální funkce a toho poradce, ale nechme to být. Pan Petříček bude sebevědomý ministr, tak tohle určitě nenastane. Když jsme u toho sebevědomí, pan Petříček říkal doslova toto. Česko by mělo mít sebevědomou zahraniční politiku, která zahrnuje nejen sledování ekonomických zájmů, ale i prosazování hodnot jako lidská práva. No, to je docela pěkný vyjádření, akorát nevím, co tím přesně myslel. Tušíte to, pane prezidente? Ale tak zaprvé lidská práva nejsou jenom práva politická, ale i práva sociální a hospodářská. A když jsem teď byl v té Číně, tak mě tam říkali, že ještě před 10 lety počet nebo podíl osob, kteří byli na hranici nebo pod hranicí chudoby, bylo 40%, teď je 8%. No co to znamená, že se tam zlepšila hospodářská práva, protože se zvýšila životní úroveň a vzniká tam velmi silná, velmi početná střední třída. Proto také mimochodem výrazně roste i počet čínských turistů, kteří k nám přijíždějí. Já jsem u pana Petříčka ocenil, že odhalil pamětní desku židům, kteří přijeli do Šanghaje, aby uprchli před nacistickým terorem. To bylo velmi hezké a správné gesto. Dobře. Pane prezidente, vy jste zmínil ten jaksi pakt, tu úmluvu OSN o legální migraci.
Já jsem ten dokument četl, je to klasická úmluva OSN, na které se shodlo asi 193 států, to znamená, jsou to velmi obecné klauzule a velmi deklaratorní ustanovení, jejichž vymahatelnost samozřejmě z pohledu mezinárodního práva je diskutabilní, na což tedy třeba upozorňuje pan Jan Hamáček. Nicméně, než tím obsahem se zabývati, ono se stalo trochu z toho politikum. Odmítli to Spojené státy americké, odmítlo to Rakousko, odmítlo to Maďarsko a to právě s ohledem na aktuální situaci s migranty v těchto zemích. To znamená, Orbánova vláda postavila plot na hranicí se Srbskem právě s tím, aby jaksi přerušila balkánskou cestu afrických uprchlíků. Pozice Rakouska je známá a Spojené státy mají podobný problém, tedy s migranty se středoamerických zemí. Politikum se z toho stalo i u nás, kdy Andrej Babiš řekl, že ten pakt, tu úmluvu OSN, prostě Česká republika k ní nepřistoupí. Jaký je váš názor? No tak vyznáte můj dlouhodobý postoj vůči nelegální migraci a základní systémovou chybou této dohody, o které mluvíte, je faktické nerozlišování nelegální a legální migrace. Takže toho se dá velmi snadno zneužít. Já bych ten seznam zemí, které jste uváděl, doplnil ještě o Polsko. Polsko. Vy víte, že v Polsku téměř žádní migranti nejsou, ale Polsko je předvídavé a říká, co kdyby náhodou. Ale když dovolíte 2-3 věty k jinému dokumentu, o kterém se teď diskutuje, a to je Istanbulská úmluva, no tak stejně jako vy jste si prostudoval migrační pakt, tak já jsem si prostudoval Istanbulskou úmluvu, protože jsem se divil, proč je kolem toho takový rozruch. A řeknu vám názor, který asi bude trochu ojedinělý. Podle mého názoru je to výborná dohoda pro zaostalé, především pak muslimské země, které diskriminují ženy. O tom jsem už několikrát s vámi mluvil. Pro nás je to naprosto zbytečné, protože o co tam jde? O tři věci, pane Soukupe. Za prvé, zabránit vynuceným sňatkům, zabránit sterilizaci žen, tedy násilné, nucené sterilizaci a konečně zabránit ženské obřízce. No tak za prvé nucené sňatky u nás byly naposledy někdy v 19. století, a to ještě málo. Za druhé, poslední údajně nucená sterilizace romských žen byla za komunistického režimu a ženská obřízka je něco tak odporného a hnusného, že snad s výjimkou části muslimské komunity u nás ji nikdo neprovozuje. Takže když slyším diskuze pro a proti ve věci Istanbulské úmluvy, tak zatímco ten migrační pakt bych jednoznačně odmítnul, tak tady znova opakuju, je to zbytečné, ale není to škodlivé. No, tak tady se totiž shodujeme, pane prezidente. No. Protože já jsem si tu Istanbulskou úmluvu, když tedy sociální sítě tím začaly tolik žít a lidé o tom začali mluvit, pořádají se dokonce podpisové jaksi petiční místa, kde se u metra třeba v Praze podepisuje nesouhlas s tou Istanbulskou smlouvou nebo úmluvou, tak jsem se za A podíval, jak vznikla, a za B jsem si ji přečetl. A je podobná jako tomu paktu. Je tam spousta deklaratorních věcí. Ano, člověk jaksi si pod tím může představit spoustu záležitostí, ale máte naprostou pravdu, že zvěrstva, proti kterým primárně míří, a vy jste jej jmenoval, se u nás prostě nedějí a můžeme si pod tím představit samozřejmě různé činnosti, ať je to nebo nedovolené činnosti, ať je to třeba domácí násilí nebo podobně, které stejně už jsou trestány naším trestním zákonem. To znamená, asi nepomůže a neublíží ta Istanbulská úmluva. A já bych chtěl ještě podotknout, že ona byla přijata Radou Evropy už v roce 2011. A česká vláda už k ní přistoupila v roce 2016, Sobotkova vláda. Teď se jedná vlastně pouze o ratifikaci parlamentem. Všechno ostatní už bylo vykonáno. No tak necháme na parlamentu, jestli to ratifikuje nebo ne.
Ať ano, nebo nikoli, nic se nestane. Nic se nestane a v tom se tedy shodujeme, nepomůže, neublíží. Je to takové právní homeopatikum. Opakuji, že byl to jistý nástroj mírného morálního nátlaku na ty země, o kterých ano, jsme ano. mluvili. Pane prezidente, z těch aktualit, která trochu hýbe veřejným míněním, je vyjádření ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha, který reagoval na poměrně alarmující čísla o spotřebě alkoholu a cigaret, kdy denně kouří 2,4 milionu Čechů a 600 tisíc Čechů denně pije alkohol. A ministr zdravotnictví Vojtěch řekl, že je potřeba se podívat na zdanění alkoholu a cigaret a také debatovat o omezení dostupnosti, zejména alkoholu. Jaký je váš názor? Tak pokud jde o spotřební daň na cigarety, jako konec konců i na alkohol, to už je dnes poměrně vysoká, ale nemám nic proti tomu, bude-li dále zvýšena. No, pokud jde o dostupnost, vím, že se uvažuje o tom, že se alkohol nebude prodávat třeba na benzinových pumpách, což mně připadá docela logické, protože řidiči nebudou uvedeni v pokušení, ale jinak daleko silnější je ta motivace korunou, to znamená, když to zdražíte, část konzumentů odpadne. Víte, zase řeknu svůj názor. Mně to omezení dostupnosti alkoholu nepřijde tak nerozumné. Například na těch benzinových pumpách, nevím, když je tam vystavena celá řada vín a tvrdého alkoholu, řidiči to evidentně nepotřebují a stává se z toho jenom odběrní místo pro noční flamendry. Není to asi nezbytné. Já jsem dával příklad ze Španělska, kdy skutečně zákonem zakázáno prodávat alkohol v obchodech po 10. hodině večera. Každý obchod, který má otevřeno déle, nebo samoobsluhy, které mají otevřeno do půlnoci nebo déle, tak ten alkohol je v regálech, které jsou otevřeny a v 10 hodin se zavře roleta, zamknou ji a prostě si tam nic takového nekoupíte. Pouze v restauraci nebo v baru, ale rozlévaný, ale láhev alkoholu si nekoupíte. Mně to nepřijde tak nerozumné. No. Ale já proti tomu vůbec nic nemám. Pane prezidente, po volbách mnoha starostům trochu narostl hřebínek a přemluvili trochu hejtmany, mně přijde, a vyrazili do boje proti pražskému pragocentrismu. A jeho součástí má být to, že celá řada ústředních orgánů státní správy má být tedy přestěhována do jiných velkých měst České republiky. Já dám příklad, generální finanční ředitelství by mělo být v Jihlavě, Český statistický úřad v Plzni, Nejvyšší kontrolní úřad v Olomouci a takhle bych mohl pokračovat. Je to správný trend? No tak zaprvé už to existuje. Nezapomeňte, že například Brno je vlastně centrem české justice. No, je tam ústavní soud, je tam nejvyšší správní soud a tak dále a tak dále. V Jihlavě je, myslím, buď energetický úřad nebo něco jiného, to už si přesně nepamatuju. Energetický regulační úřad. A je to celkem docela rozumná tendence, protože ten pragocentrismus, který u nás vždycky byl, bohužel, se tím alespoň trochu oslabí. Je to pravda, v Německu, pokud se podívám, tak zdaleka není taková koncentrace ústředních orgánů státní správy v hlavním městě. Ono tedy třeba, proč báňský úřad sídlí v Praze a ne v Ostravě, taky nevím. Tedy. V Praze tady žádný doly nemáme. Byly na Kladně, ale to už dávno není pravda. No, pan premiér ohlásil totiž takový ten svůj záměr vybudovat na kraji Prahy vládní čtvrť, zcela novou čtvrť, na kterou by si měl primárně vydělat tím, že ty budovy, kde ty ústřední orgány a ministerstva sídlí, se prodají, které jsou v centru města. Nejde to tak proti tomu? Proč? Vládní čtvrť může zahrnovat ministerstva. A nikdo, pokud vím, nenavrhuje, aby ministerstva byla vymístěna mimo Prahu, protože to by poněkud znesnadňovalo vládní komunikaci. Ale těch ústředních orgánů státní správy je hodně a tam už ta komunikace není tak nezbytná, není tak pravidelná, není tak častá.
No a pokud jde o to, že některé zajímavé budovy najdou možná jiné využití, řekněme turistické využití, než využití administrativní, to je jenom dobře. To je dobře. No ne, tak v zahraničí, třeba v Paříži, to tak udělali a tam jsou s tím spokojeni a tam skutečně ty ministerstva byly z centra Paříže přesunuty na okraj, byla vystavena nová vládní čtvrť a funguje jim to dobře. No ale víte, Andrej Babiš se na to vyčlenil 6 miliard korun ve státním rozpočtu a... To je dost málo, řekl bych. No a oni asi počítají, že ty prodeje těch budov... Jak si to, ale na to vydělají. Akorát mně to přijde takové plácnutí do vody, protože to se dokonce funkčního období stihnout nemůže, tak to jsou takové vějičky. Možná, jestli by spíš neměli se zaobírat výstavbou bytů více a intenzivněji než vládní čtvrtě. Ale tak konec konců z těch uvolněných budov se mohou stát právě byty. Ale na druhé straně, pokud to budou byty v Praze, tak se velmi, velmi obávám, že budou předražené, nebudou dostupné pro normálního člověka. A víte proč? 66% ceny bytu spolkne byrokracie. A my jsme v délce stavebního řízení na hezkém 155. místě. Ale předběhli jsme Niger. 180. Koho, že jsme předběhli? Niger. Ten je hned za námi. Niger, no Niger. Tak to je výrazný úspěch. No. Je to hrozné. A já se hrozné. Domnívám, že když pléduji po snížení počtu státních úředníků, no tak jakákoliv rozumná změna stavebního zákona povede k tomu, že jednodušší stavební řízení nás také odbřemení od zbytečně vysokého počtu úředníků. Je pravda, že... Ale tak víte, Ministerstvo pro místní rozvoj, které má v gesci stavební zákon a stavební řízení, je ve jaksi v gesci ANO 2011 už šestým rokem. A jaksi rychlost stavebního řízení se dramaticky zhoršuje. V tom žebříčku, který jste zmiňoval, jsme se meziročně propadli o 29 míst. Ano. A nic se neděje, což tedy nesvědčí úplně o tom, že by jako v téhle věci vláda něco dělala. Já bych dodal ještě jeden údaj. Byt se fyzicky staví půl druhého roku. Jeho povolení trvá 10 až 12 let. Tak to je. Tak to je. Já jsem se na to ptal ministryně pro místní rozvoj, paní Dostálové, která je energická dáma, má spoustu myšlenek, ale konkrétní odpovědi, kdy bude protlačen zákon, který to výrazně zjednoduší, jsem se zatím nedočkal. No tak paní ministryně Dostálová oznámila, že teď připravuje docela zajímavou novelu, o které jste jistě slyšel. A to je založená na takzvané právní fikci, ano. Fikci souhlasu. Ano. To znamená, jestliže se příslušná instituce do 60 dnů nevyjádří negativně, pak ano. Platí ona právní konečně. Fikce, že s tím souhlasí. Konečně. Výborný nápad. Konečně. Měl tedy být už dávno. Pane prezidente, vy jste zmínil diskuzi o Brně a pragocentrismu nejvyšší soud. No on je mimochodem, on je i brnocentrismus, abychom si rozuměli. Já zastávám názor, že i když to není v mé kompetenci, tak nezapomeňte, že do konce 17. století hlavním městem Moravy byla Olomouc. A víte, proč se přesunulo hlavní město do Brna? Ne. No, protože Brno se ubránilo Švédům, zatímco Olomouc jim podlehla. No a jako odměnu, celkem oprávněnou odměnu za to, že se ubránilo, no tak se Brno stalo hlavním městem Moravy. A možná proto teď tam sídlí ty nejvyšší soudní instituce. A v téhleté diskuzi
Pane prezidente, já jsem četl, že ústavní soudce Jan Musil, kterému je 77 roku, chce skončit ve své funkci ze zdravotních důvodů. On by mu mandát vypršel až v roce 2024, ale spekuluje se o tom, že soudce Musil podá rezignaci. No, což tedy bude významná věc, protože každé volné místo v ústavním soudu je tedy velká věc, nejen pro justici a justiční prostředí, ale samozřejmě i pro občany. A začal se okamžitě spekulovat o tom, kdo by ho mohl nahradit. Mm-hmm. Vy jste ten muž, který o tom rozhodne. Jenom vy, nikdo jiný. No tak počkejte, musí to ještě schválit Senát. Pan profesor Musil u mě byl nedávno na vlastní žádost. Seznámil mě s tímto rozhodnutím. Je to rozhodnutí ze zdravotních důvodů. Já si velice vážím jeho práce, je to uznávaný odborník. No, takže já už mám teď 3 kandidáty, které postupně navrhnu Senátu. No, jednoho z nich se nás schválí. No právě, vy to sice rozhodnete, ale musí to schválit Senát. No. Což je v současné politické situaci možná trošičku obtížné, uvidíme. Hovoří se o soudci Vávrovi, kterému je teprve 55 let, šéfovi Pražského městského soudu, panu profesoru Gerlochovi a pak jméno, které zajímá mě, pan profesor Šámal, šéf Nejvyššího soudu. Myslíte si, že je to zcela nerealistická úvaha? Tak vaše informace jsou ze 2/3 správné, ale nebudu potvrzovat, v jaké části těchto 3 jsou správné. No víte, pan profesor protože by bylo korektní, aby se s mými návrhy nejdříve seznámil Senát. Já vám řeknu, jak uvažuji. Pan profesor Šámal je soudcem Nejvyššího soudu. Je to uznávaný akademik a odborník na trestní právo. O tom žádná, stejně jako pan profesor Musil. Ale je mu 65 let a... Je mu 65 let a jak známo, soudci mohou soudit do 70 let. U ústavního soudu žádné takové omezení není. Pokud by pan profesor Šámal o tom uvažoval a vy byste případně o tom uvažoval také, no tak by se podle mého názoru rozpoutala matka všech justičních bitev a to je obsazení šéfa Nejvyššího soudu. Tam směřuji. No, tak to byste mě přidělal práci, protože i předsedu Nejvyššího soudu, jak známo, jmenuje prezident. Ano, panu profesoru Šámalovi zbývá ještě 5 let, což je docela dlouhá doba. A nenuťte mě, abych přemýšlel o tom, kdo má být předsedou Nejvyššího soudu. Zase na druhou stranu, pokud pan profesor Musil oznámil, že jak si hodlá rezignovat na své místo v ústavním soudu, tak taková událost, že je volné místo na ústavním soudu nebo bude, se nestává každý 3 měsíce, že? No já když jsem nastoupil do své funkce, tak ústavní soud byl tak trochu poddimenzovaný, ale podařilo se ho velice rychle doplnit a teď už ty změny jsou minimální. Tak dobře, nechme personálie v justici, ale pan profesor Šámal, šéf Nejvyššího soudu, je autorem výroku, kdy upozornil, že dnes platí v České republice možná až 2 miliony různých právních předpisů různé právní síly, zákonů, vyhlášek, různých nařízení a tak dále. A on to nazval jaksi alarmující hypertrofii českého právního řádu, ano, která už je nesnesitelná. A upozorňoval současně, že od roku 1990 byl občanský soudní řád novelizován 155krát, trestní řád 107krát a tak. Tím nepřehledným právním prostředím je Česká republika vyhlášena. Myslíte si, že by nebylo dobré opravdu začít něco dělat, protože podle mého názoru třeba zahraniční investoři z toho musí být vyděšení? Podívejte se, byl velmi dobrý nápad a myslím, že v Americe ho prosazuje Donald Trump, že každý, kdo předkládá návrh nového zákona, musí současně navrhnout zrušení minimálně 2 předchozích zákonů. No, kdyby se tohle to prosadilo, tak já bych to nadšeně uvítal.
No, nebo nějakou formu zjednodušování, slučování předpisů do jednoduššího předpisu, že 2 miliony... Z toho vám samozřejmě vznikne pouze nová verze. Vzpomeňte si, co bylo právě s občanským zákoníkem. Čest panu profesoru Eliášovi, který je hlavním autorem. No, ale na druhé straně ten občanský zákoník taky není příliš přehledný. A bývalý ministr spravedlnosti, pan Pelikán, se ho snažil oživit některými novelami, takže ten proces k té nepřehlednosti opět pokračoval. Pokračuje. Metoda, o které jsem vám teď říkal, mně připadá daleko rozumnější. Mně se to zdá rozumné. No, když jsme hovořili o výsledcích té vlády a tady jsme hovořili o tom propadu v tom žebříčku jednoduchosti stavebního povolení, které už začíná být opravdu kritické. To je prostě z mého pohledu neúspěch. Další, já vím, že to nemáte rád ty čísla, ale já jsem se koukal na další průzkum, který vydalo Centrum ekonomických a tržních analýz. A ty říkají, že průměrná malá firma teď papírováním, jinými slovy výkaznickou prací vůči státu, stráví 233 hodin ročně. A za jeden rok to stouplo o 33 hodin, což je takřka 15%. Váš komentář? Můj komentář je cynický, ale pravdivý, pane Soukupe. Toto bujení nesmyslných předpisů je způsobeno snahou úředníků ospravedlnit svoji existenci. Vy dobře víte, že při každém veřejném vystoupení, například při nedávném parlamentním projevu, upozorňuji na to, že za posledních 15 let se počet úředníků zdvojnásobil a zdůrazňuji, nejde o státní zaměstnance, jako jsou lékaři, učitele a tak dále, jde prostě o státní úředníky. No a protože tedy tito lidé v pudu sebezáchovy se snaží vymyslet stále novou a novou práci. Starostové si mě právem stěžovali, že na místní radnice přicházejí stále nové a nové formuláře, nové a nové požadavky, které dříve vůbec nebyly a jsou zbytečné podle jejich i mého názoru. No tak moje rada zní, omezme počet státních úředníků a najednou zjistíme, že ani těch formulářů, ani těch předpisů už není tolik. Asi platí to okřídelné, dej blbci funkce a vymyslí formulář. Evidentně tak to funguje, nicméně ten trend je přesně opačný, počet úředníků stále stoupá. No. Tak. Co tedy stále stoupá a neklesá, je taky ceny za mobilní volání, za telefony, za telefonování a ty mobilní data. No, Andrej Babiš kdysi řekl, že to bude jeho priorita a že se tím bude zabývat. Bylo také personální zemětřesení kvůli cenám na ministerstvu průmyslu, kdy dokonce ministr Mládek převzal odpovědnost za nějaké výroky svého náměstka a byl tehdy Bohuslavem Sobotkou odvolán a tak. To všechno jsme si zažili, říkali jsme si, že se to bude měnit. A teď jsem si přečetl, že Evropská komise nás zařadila mezi 4 států s nejdražším mobilním voláním a nejdražšími datovými službami. Je tam Česká republika, Maďarsko, Kypr a Řecko. No. Zase se nic nestalo. Hezké sousedství, že? No tak v oblasti roamingu se to, jak víte, trochu zlepšilo. To zase uznejme objektivně. No a v té domácí oblasti, no tak nechť existuje intenzivnější konkurence těch mobilních operátorů, ať antimonopolní úřad zjišťuje, zda nedochází ke kartelovým dohodám, protože když ty ceny nejdou dolů v mezinárodním srovnání, tak to minimálně vyvolá podezření na kartelové dohody. Že se tam mezi sebou domluvili tak. A když jich je málo, tak jsou domluveni. No, uvidíme. Uvidíme. Pane prezidente, v naší debatě pojďme na chvilku k zahraničí. Ono to u diváků není tak populární téma, ale přeci jenom. V Americe se konaly volby do tedy jejich komor zastupitelských sborů, do Senátu a do sněmovny reprezentantů. Republikáni, mezi které patří tedy Donald Trump, americký prezident, udrželi většinu v Senátu a tedy
neudrželi většinu ve sněmovně reprezentantů v té dolní komoře. Prezident Donald Trump řekl, že je to fantastický úspěch a tak dále. Považujete to za fantastický? No prostě, jak to hodnotíte, pane prezidente? Dovolte mi jednu větou odbočku dávno do historie, do faraonských dob. Když byla bitva u Chaldeše mezi faraonem a Asiřany, tak tuto bitvu obě dvě strany interpretovaly jako svoje drtivé vítězství. Pak se ukázalo podle nějaké nalezené stély, že to ve skutečnosti byla remíza, což dokazuje i to, že hranice mezi oběma zeměmi se vůbec nezměnily. No a teď se vracím k americkým volbám o několik tisíc let později. Je to samozřejmě remíza, pane Soukupe. Žádné fantastické vítězství, ale také žádné drtivá prohra. Já jsem si povšiml, že z těch republikánských kandidátů na, řekněme, guvernéra nebo jiné funkce, spíše zvítězili Trumpovi přívrženci, zatímco ti republikáni, kteří ho kritizovali, velmi často pohořeli. Takže to je možná takový zajímavý kolorit, ale upozorňuji ještě jednou. Pokud by byl impeachment, což asi nebude, proč by byl, no tak je to Senát, který soudí prezidenta, ano, byť na návrh kongresu. A to znamená, že i když je tam velmi těsná většina republikánů, tak asi žádný impeachment nebude. Odvolání prezidenta. Zajímavé je, že jaksi z amerických médií, jako médií typu The New York Times nebo New Yorkská média, Washingtonská média, se může zdát, že veřejnost Donalda Trumpa nenávidí, protože ho takřka kompletně nenávidí novináři. To je pravda. Těch konfliktů mezi Donaldem Trumpem a novináři přibývá. Mě tedy to přivídá, že si to Donald Trump vyloženě užívá, že ho to hrozně baví, ale budiš. Ale u těch průzkumů veřejného mínění se zdá, že mírně jeho popularita mezi normálními Američany, mezi běžnými Američany, nikoli mezi novináři, teď se možná použil vaše slovo, normální Američané a ne novináři, což by mohlo znamenat, že novináři jsou nenormální, takhle jsem to samozřejmě nemyslel. Ale jeho, ale já, ano. jeho popularita mírně stoupá. To značí, že jeho politika mezi veřejností je úspěšná. No tak dívejte se trošku víc dozadu, pane Soukupe. Ta popularita, pokud ovšem máme brát vážně průzkumy veřejného mínění, opisuje takovou úkřivku. Jo? To znamená, zpočátku klesala a nyní, máte pravdu, zase mírně stoupá. Ale nevěřte průzkumům popularity, jsou většinou velmi zkreslené. Počkejte si na reálné prezidentské volby, které budou za dva roky. Určitě. Já jsem se koukal na ten výzkum na americkém serveru jednom a tam byla i otázka na důvěru v politiku obecná a kromě států jako New York nebo Washington, kde zcela evidentně nemá příliš mnoho příznivců, tak ve celé řadě států prostě je větší počet těch, kteří mu důvěřují, než těch, kteří mu nedůvěřují. Což to je samozřejmě jenom dobře pro každou zemi. Pane prezidente, moje otázka od zahraničí, jak jsem slíbil, půjde zpět domů. A to k cenám potravin. Jak známo, zasáhlo nás a stále zasahuje velké sucho. Hovoří se o neúrodě a hovoří se o tom, že se budeme muset připravit na zvýšení cen potravin. Myslíte si, že to sucho jenom někdo zneužívá, nebo k tomu zdražení je opravdu důvod? Ale tak v historii vždycky, když byla třeba neúroda, to nemuselo být jenom sucho, tak se to využilo ke zvyšování cen, a to nejenom z těchto objektivních důvodů, ale vždycky si ti obchodníci ještě něco navíc přirazili. To není nic nového a byl bych nerad, kdyby se to opakovalo. Právě proto tady máme i ten antimonopolní úřad a některé další instituce, které by mohly ceny potravin poněkud regulovat.
No ale zatím k tomu fakticky příliš nedochází. Když se podíváte na hodnoty inflace, tak jsou kolem 2% a zrovna ceny potravin tím příliš nehýbou. Tak už teď výdaje za potraviny totiž tvoří zhruba podle jaksi statistického úřadu 21% výdajů domácností, což je poměrně velké číslo. A každé ano, procento... a byly kolem 60 nebo 50% a to, co teď vzrostlo, jsou výdaje za bydlení, ty vzrostly až neuvěřitelně, ano. A za některé další služby. No, výrazně, no ale víte, pokud jaksi ceny potravin činí 20%, tak může jaksi každý směr nahoru už poměrně výrazně ovlivní rodinné jistě. Rozpočty. No. V této souvislosti mají tedy zemědělci dostat masivní dotace a kompenzace za to sucho, za tu přírodní pohromu, která nás postihla, a současně se ptám, jestli to by tedy dostatečně kompenzovalo jejich ztráty, aby ceny potravin nestoupaly. Já si vzpomínám na bývalého ministra zemědělství Jana Fencla, který také jako každý ministr zemědělství bojoval za dotace, přišel na vládu, že chce dotace za sucho, tak je dostal. Za rok přišel na vládu, že chce dotace za mokro, tak je taky dostal. No a pak přišel po třetí, že chce dotace kvůli hrabošům, tak jsem ho vyhodil. Podívejte se, každý ministr bude chtít dotace, to je logické. No a chce to poctivou analýzu, jestli ty dotace jsou objektivně zdůvodněny nebo ne. O ty hraboše se má zemědělec postarat sám a ne mít dotace. Ne, máte pravdu. Jednou je sucho, pak příliš prší, jednou je příliš velká zima, pak příliš malá a tak dále a tak dále. No, ona by možná byla cesta, kdybychom se snažili snížit ty dotace těm západním zemědělcům v rámci Evropské unie, aby na ty naši... To vám Francie nikdy nepovolí a víte proč, pane Soukupe? Francouzští zemědělci jsou svým způsobem daleko agresivnější než zemědělci čeští, takže oni na dálnici vyhodí tu balíky slámy, tu vagon rajčat, tu cokoliv jiného, třeba hnůj. Jo? No a protože francouzští politici se často bojí těchto agresivních nátlakových akcí, tak raději ustoupí. Je to chyba, ale děje se to. Máte pravdu. No, ale víte, oni se dávají v zemědělství v zásadě dva druhy dotací. Jeden je na plochu, to znamená na plochu na hektar, a ty druhé jsou takové ty projektové na různé dotační programy, ať už se týkají čehokoliv. A mě zaujaly ty dotace na plochu. Ty dostává prostě zemědělec za to, že hospodaří na půdě a teď se to liší, co tam pěstuje a tak. Nicméně mě tam zaujala jedna věc. Průměrná plocha, na které hospodaří jeden zemědělský podnik v České republice, je 133 hektarů. Zatímco průměrná plocha stejného podniku v Evropské unii je jenom 17. Ten rozdíl je výrazný. No ale to je přece dáno historickým vývojem. V daném případě u nás kolektivizací zemědělství. Byly samozřejmě pokusy ještě za Josefa Luxe podporovat rodinné farmy, ale domnívám se, že tyto pokusy nebyly příliš úspěšné. Vy určitě víte, co jsou to výnosy z rozsahu. Prostě když máte velký podnik, dejme si jako příklad automobilku, jo? Když vyrábíte auta na koleně, tak budou tak drahá, že je nikdo nekoupí. Když máte určitou velkou sérii, tak v té sérii se rozpustí některé fixní náklady na energie, na pracovní síly a na mnoho dalších věcí. No a samozřejmě, že tyto výnosy z rozsahu platí i v zemědělství. Pane prezidente, úplně poslední otázka týká se ekonomiky. Celá řada ekonomů, například Markéta Šichtařová nebo Vladimír Pikora, upozorňuje na to, že jaksi jsme na vrcholu ekonomického cyklu a
že nás prostě čeká pokles, že nás čeká ekonomická krize a dohadují se, co jí způsobí. Jestli je to celní válka mezi Evropskou unií a Spojenými státy nebo mezi Spojenými státy a Čínou. Jestli je to zvyšující se restrikce vůči automobilovému průmyslu a tlak na emise a rozkolísání evropského automobilového průmyslu a tak dále. Myslíte si, že opravdu nám nehrozí krize třeba srovnatelná s tím rokem 2008? Ale ano, hrozí. A možná dokonce ještě větší. Ale ne kvůli tomu, že by tady byl nějaký ekonomický cyklus. To je pohodlná fikce. Vždy jsem uváděl příklad Billa Clintona, kdy pod jeho prezidentováním americká ekonomika plynule rostla 9 let, a rozpočet byl v přebytku. Ne, ve skutečnosti ta krize je vyvolána nekvalitním rozhodnutím. No a teď se mohu klidně vrátit ke své návštěvě Číny, kde byla taková konference, a když jsme se všichni shodli na tom, že protekcionismus je hloupá věc, protože všechny země ztrácejí. Dobře, Amerika zavede cla na čínskou ocel. Asi si nikdo nevšiml, že auta se vyrábějí z ocelových plechů. No a že když zdražíte tuto surovinu, zdražíte i auta a zase snížíte konkurenceschopnost automobilového průmyslu. To je taková jednoduchá úvaha, kterou si ovšem někteří nenastudovali. Takže já jsem pro odstranění jakýchkoliv celních bariér a pokud k tomu nedojde, pak hrozí, že ona čínsko-americká obchodní válka ohrozí a na tom se ekonomové shodují v podstatě celý svět, včetně nás. Pane prezidente, já jsem na to téma chtěl upozornit, vy jste ho vysvětlil, více času už dnes nemáme. Každopádně já vám děkuji za velmi zajímavou diskuzi, pane prezidente. Já vám také děkuji a přeji vašim divákům vše dobré a pokud chcete se mnou jet do Izraele, což je asi za 14 dní, no tak stačí zdvihnout telefon a zavolat prezidentovi hospodářské komory Vladimíru Dlouhému. A totéž se samozřejmě týká i vašich mediálních spolupracovníků. Budou vítáni, ale musíte se přihlásit. No dobře, tak já Vladimíru Dlouhému zavolám tak. A zavolám vašemu tiskovému odboru, jestli vezmou sebou naše novináře, panu Ovčáčkovi. Jo, já bych na závěr vám připomněl jednu krásnou anekdotu v tomto kontextu. Patrik se modlí k Hospodinovi, a říká, Hospodine, dej, ať vyhraju v loterii. Modlí se rok, 2 roky, 3 roky, nic. 3. rok se rozhrnou nebesa, zjeví se Hospodin a říká, Patriku, vyhovím tvé prosbě, vyhraješ v loterii, ale Patriku, i ty proto musíš něco udělat. Patriku, kup si los. Máte pravdu, pane prezidente, zavolám. Zavolejte. Děkuji kupte vám. Koupím si los. Krásný den. Děkuji samozřejmě i vám, vážení diváci televize Barrandov, za vaši pozornost.